Dobrý den, dnes se dozvíte, co je lepší kinematografický zážitek než celý Karlovarský filmový festival a proč byste se neměli zajímat o nového českého eurokomisaře. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Dnes je 19. června a pomalu se blíží událost, na kterou se těší nejen filmoví fanoušci, ale letos i zástupy paniců. Jiří Bartoška oznámil hvězdy Karlovarského festivalu. Přijede i Aragorn z Pána prstenů. A zároveň jsme v tom hezkém období, kdy čteme zprávy o Karlovarském filmovém festivalu a říkáme si, hej, ono to možná letos třeba bude fajn. Nebude. Za chvíli vás ty zprávy o každé další odhalené bradavce Radky Třeštíkové začnou ubíjet a ničit, nebo ještě hůř. Budete rovnou tam a bude vás to tam ubíjet a ničit. No, ale nedá se nic dělat, takhle je to každý rok. Takže pojďme na krátký přehled zpráv. Ronaldo pod palbou za ostudné chování proti Čechům. Výborně, my Češi se zase můžeme zlobit, že je k nám někdo nefér. Takže i když jsme prohráli fotbal, v našem národním sportu můžeme pořád vynikat. I když je tu ještě jedna disciplína, v které nám začínají cizáci dýchat na záda. Průšvih na euro, došlo pivo, Dánové všechno vypili. No, chtělo by to poradit se o dalším postupu v kabině. Problém Filipa Turka staví bez povolení, ukázala revize katastru. Tak to je šokující. Ukazuje se, že když prodáváte lidem savo jako lék, případně sem tam zahajlujete, máte prostě trošku menší tendence dodržovat stavební předpisy. Důležité je hlavně stavit rychle. Ono i ten Hitler postavil ty dálnice raz dva, že jo? Řev na Primě. Šmarcovi blízkému ODS vypnuli mikrofon a nakonec zmizel. To zní jako anonce nějakého béčkového hororu na Prima Cool. Ale ne. Jde o popis jedné politické debaty, která se věnovala vyšetřování policejního postupu při střelbě na Filozofické fakultě. A já tedy dávám 5 hvězdiček. Mladí kluci, možná všichni policie kvůli vám, že jste ten člověk, který zatočí s korupcí, s těmi lumpy. A vy mě staříkáte, vy jste ty, kteří to totálně podělali a posrali. Slušný. Nicméně to je teprve úvod. Navíc se s tím i dá plus minus totožnit. Že zrovna Robert Šlachta kritizuje policii, dává smysl asi jako kdyby vám vaše vlastní hovno vyčítalo, že jste si dnes nevzal deodorant. Ale kdo zná komentátora Martina Šmarce z Twitteru, tak ví, že je s ním obrovská zábava. Zvlášť, když si zrovna nevzal svoje léky. Což byl zjevně i včerejší den. Prosím, reagujte. Používáte expresivní výrazy a slyším, to není ano. Komentátor Prima CNN, vy jste komentátor pana Bendy a ODS. Takže používáte přesně tyto výrazy. Mlčte. Pardon. Martine, prosím. Je to neakceptovatelný. Och jo, proč je to tak krátký? Tohle je lepší než celý Karlovarský filmový festival. To není celý. Ne, fakt? Tak jdem na to. Martine, prosím, buď profesionál. Pane Šlachto, tak. Reagujte, prosím, v klidu. Martine, prosím. Tady na toho člověka reagovat. Netajte sem plodu. Ne, pojďme se bavit. Pojďme. Kdo začal tam politiku? Úřad vlády a podobně. Pardon, nechme politiku. Jsem se někde z úřadu vlády, ne se mnou. Mlčte. Martine, mlčte. Pardon, pánové, já navrhuji, abychom pustili znovu ten příspěvek, který jsme měli. Prosím, podívejte se. Tohle je rekonstrukce toho, co se odehrálo. Ano. Chci rekonstrukci toho, co se ve vašem studiu odehrálo i s elektronickou tuškou, s pomalenými záběry a výpověďmi všech svědků, protože už do konce života nechci vidět nic jiného než tohle. A teď nás čeká fascinující téma, které ovlivňuje životy nás všech, takže si držte klobouky. Doufám, že z toho budete stejně odvaření jako já. Nové rozdělení vrcholných postů v Evropské unii. Co? Co? Pardon, ale na mě většinou zprávy z Bruselu fungují líp než melatonin. No, a jak to vypadá, když zrovna nejsou volby, na většinu Čechů taky.
Ale pořád nám tam zakazují máslo a brzy nám seberou zahrádkářské kolonie, aby do nich nastěhovali migranty. Tak bychom se snad mohli výjimečně překonat a sledovat, jak Filip Turek v Jaguáru přijede tuhle zlou paní. A s ní i ten celý prokletý Green Deal. Bruselská média považují za téměř jisté, že Ursula von der Leyenová dostane šanci ten mandát obhájit. Ostatně byla vedoucí kandidátkou evropských lidovců a ti volby vyhráli. Cože? Já myslel, že Evropa je v plamenech? Že už ulicemi hlavních měst pomalu pochodují Hitlerjugend? Komentář. Co přinese Evropě očekávaný úspěch krajní pravice v eurovolbách? Tohle vypadá, jako že se nezměnilo vůbec nic? A možná tohle přesně v Bruselu chtějí. My nic, my pořád nudní úředníci, ani o nás moc nečtěte. A přitom potají připravují směrnice o povinných kvótách na obětování prvorozených synů. Každopádně, jak jste si asi stačili všimnout, eurovolby nějaké ty následky měly. Nebo mít brzy budou, akorát ne v Bruselu, ale v první řadě v Paříži. Francie se po triumfu krajní pravice otřásá. Macron rozpustil parlament a vyhlásil předčasné volby. A zanedlouho dost možná i v Berlíně. Scholz kráčí k politické popravě. Němci se po triumfu pravice bouří, chtějí volby. A protože i když má spousta lidí u nás doma pocit, že si panáci v Bruselu dělají, co chtějí, ve skutečnosti pořád za nitky tahají národní státy. A tak se teď chvátá, aby se rychle ve funkci potvrdila von der Leyenová, než se nám starý kontinent ještě víc rozesere. Ale aby tu většinu vystužila, bude možná muset zalovit i u zelených anebo u národních konzervativců. Přičemž ti první budou chtít pokračování takzvaného Green Dealu, ti druzí jeho zpomalení. Von der Leyenová má před sebou krásnou volbu. Buď se spojit s těmi, jejichž politika přiměla spoustu lidí Evropu doslova nenávidět, anebo se spojit s těmi, kdo ji nenávidí. Bude to veselé, ale patrně se to celé nějak ustojí. Otázka je, jak k tomu přispějeme my, Češi. Nejlíp by nám vyhovovala funkce sedět tiše v koutě a kritizovat, ale takové místo se v Evropské komisi momentálně nerozdává. Takže koho tam pošleme? Zatímco hnutí SPD vnímá post eurokomisaře jako zbytečný. A tak děkujeme za příspěvek. Musím říct, že SPD je mi najednou o hodně sympatičtější. Takhle nějak bych se v politice měl chovat já. Zahajujeme debatu o státním rozpočtu. Slovo má pan poslanec Staněk. Hele, mě je to úplně uprdele, díky, naschle. Ale předpokládám, že ostatní politické strany to budou brát víc vážně. Co je ale úplný bizár je, že se všichni shodnou. Druhé opoziční hnutí ANO podporuje vládu v jednání o silném ekonomickém portfoliu. Od té osobnosti se také odvíjí šance na to portfolio. Aby Česká republika získala pro sebe co nejlepší možné portfolio. Vyjednat silné ekonomické portfolio pro Českou republiku. A teď to řeknu slovy SPD. Jako kurva proč? Každý eurokomisař skládá slib, že nebude pro zemi svého původu dělat vůbec nic. Oni fakt nesmí. Nula, nada, zero. Ani telefon vám nezvedne. Je to jako klášter nebo rozvod. A my se teď snažíme tomu druhému, s kterým se rozcházíme, najít co nejlepšího partnera. Já to nechápu. Stačilo by tam neposlat úplnýho idiota, což se v minulosti vlastně celkem dařilo. A letos? Letos jsme vybrali rovnou tři lidi. Ne idioty. Snad. No, udělejte si obrázek sami. Výbor nominoval Danuši Nerudovou i Josefa Síkelu. Ano, paní Nerudová byla původně hlavní kandidátkou hnutí STAN na post eurokomisaře, ale protože volby dopadly, jak dopadly, tak dávají na výběr ještě Síkelu. Jinak byste se ptali, proč vybíráme dva lidi. Vycházíme vstříc poptávce ze strany Evropské komise, kterou jsem si i při osobním setkání potvrdil s předsedkyní komise Ursulou von der Leyen, aby členské země jmenovaly dvojici kandidátů, muže a ženu. Ano, Evropská komise se zjevně obsazuje jako seriál Netflixu. Proč máme ale řešit požadavky von der Leyenové, která teprve usiluje o to být šéfkou komise, to je mi nějak záhadou. Možná to tak funguje vždycky, ale tím to dává smysl ještě o něco míň. No každopádně, mluvili jsme o třech. A kdo jiný by ho mohl vybrat, než jeden z absolutních lůzrů voleb? Svého kandidáta Marcela Kolaju ale mají i Piráti. Teď by se hodilo říct něco o tom, že když budeme do Bruselu pořád posílat lidi, co prohráli, bude to určitě krásně fungovat.
Ale víte co? Já jsem posledních 30 let trochu pozoroval, jak lidi volí a nic moc. Takže slovy SPD, pošlete tam, koho chcete, mně je to asi úplně jedno. A je tady komentárium. Ano. A nejdřív vás nalákám do rubriky Subrub, kde se budeme bavit o tom, jak se z žen stávají muži a naopak. Ano, takovéhle to bude. Ale rubrika Subrub je jenom pro naše předplatitele na Hero Hero, takže šup tam a předplatit. A nebo si nás samozřejmě můžete předplatit tady na YouTube. Ale na Hero Hero je to o něco levnější. No, ale jak je to na vás? No, a teď už jdeme na vaše komentáře. Ruby Tuesday píše, vy jste nějak změnili studio, hodina dějepichu také změnila studio ve stejnou dobu, čuchám nějakou konspiraci, že vy někde na Žižkově při rostoucích cenách bytu sdílíte 1+1. Ne. Co dělají oni, o tom vůbec nic nevím. Jistý je, že oni se přestěhovali, protože oni jsou korporátní podcast, zatímco my jsme nezávislý podcast. Ale mám takový dojem, že jsou někde okolo, že jo? Asi budou hodně okolo. No, jestli ty čucháš nějakou konspiraci, já čuchám studničku. No. Kvaziček píše, máv, nemává, když v Sapě mají kočičky se solárním panelem. Stačí dát trošku světla a mává jak vztekla. Jo, a Muňka byla vždycky filcka. Diskobrouk je asi nový slovíčko do slovníku LS. Ano, diskobrouk, je to tak, diskobrouk je naše oblíbené nové slovo, kočka mává a všechno je v pořádku. Opravdu. Renbraut píše, a to se týká našeho drobného rozostření, které jsme tu měli, a ke kterému se stále nikdo nepřiznal. Pořád se nikdo nechce přiznat? Dobře. Koukám na tebe, kameramanko. Ne, dobře. Jo, náhrady, já tě mám náhradu. A Rembrandt píše, ne, Luděk je naopak zatraceně ostrý, ostřejší než čili, salát smíchaný s žiletkami. To, že někteří vidí na displeji občasné rozostření, je způsobeno speciální funkcí YouTube, při které se automaticky aktivuje sledium s vyšší hladinou alkoholu zostřený filtr. Jinak ještě ostřejší než Luděk byla už jen Indra Ostrá v relaci nad dopisy diváků Jindřiska 16, Třetíčky 50. Ten člověk je starý, ten člověk je tak starý, že to pamatuje. To se ještě nebyla na světě, když byla Indra Ostrá. Pamětníci vědí, ano. Pamětníci vědí, Rembrandt je zjevně stejně starý jako já. A vy ostatní... Teď jsem rozostřenej? Teď jsi perfektně zaostřený. Dobře. A Martin Jaroš píše, podle Simpsonových vyhraje Trump, už se dost trefili, co se stane. Ano, takže jestli Simpsonovi vyvěštili, že vyhraje Trump, tak pravděpodobně vyhraje Trump. Týká se to samozřejmě amerických prezidentských voleb, které budou na podzim. Já osobně si myslím, že ať už vyhraje kdokoliv, bude to člověk, který bude velmi starý. Hele, já mám věštbu. Americké prezidentské volby vyhraje někdo velmi starý. To je dobrá věštba, že jo? Že jo, to tak jako trefuju, že jo, víceméně. Já chyby nedělám. Tak jo, mějte se hezky, sdílejte nás, odebírejte nás, lajkujte nás. To samozřejmě můžete. A předplaťte si nás, buď tady na YouTube, a nebo na Hero Hero. A udělejte to, protože čím dřív to uděláte a bude vás hodně, tím dříve se můžeme vystěhovat z této garáže. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.